Když mohou být pohádky o všelijakých králích, princích, loupežnících, drvoštěpech a vodnících, proč by také jednou nemohla být pohádka o pošťákovi? Vždyť takový poštovní úřad, to je skoro jako zakleté místo. Tolik vyhlášek a zápovědí nemají ve svých úřadovnách ani čarodějníci, ani draci. A kdo pak kdy viděl, co se děje na poště v noci, když je zavřená? Jářku, na to bychom se měli podívat. Zavírat sem po školáky, děti si tu nesmí hrát. Na předpisy se má dbát. Zkrátka, samé zákazy, vyhlášky a příkazy. Dějí se tu divné věci, už to vědí lidi všetci. Díky panu Kolbabovi, co se stalo, sám vám poví. Kolbaba listonoš, denně psaní plný koš. Chodil, běhal, drandil, šlapal, do kopců se štval a dráhal. Z kopců dolů letěl, běhal, div si nohy neuběhal. Kinu, to vám bylo kroků. A v botách měl nastav logů. Kolbaba, čilosti dalek, usnul vám tam jako špalek, však už se dost naťapal. A jak, že to bylo dál? Pan Kolbaba chrápe, hrní, odkupuje, spí a vrní. Řeže pilou, dřímá, spinká, když tu co tu cinká? My jsme prostě skříci malí, z vajec jsme se vyklupali, putujeme zblízka zdáli, přišli jsme i k vám. Ojej, to se spalo, co pak se mi to jen zdálo, ale kruci, Maja v ranci, chytit vlak už nemám šanci. A v půlnoci bude hnedle, v kastrůlku mám ještě knedle, tož si dám a z vajíčka mám. I pro pána! Ze všech koutů úřadu spěchají na poradu malí skřídci poštovní, dříve než se rozední, rozstřídí vám všech napsaný a poprosím bez reptání. Počítají, razítkují, vyplňují, diskutují, sešívají, lepí štítky, pravidelně drží hlídky. Chcete se tam podívat? To bych teda viděl rád, na co slečna účetní myslí pěknou řádku dní, nestydí se, zase chyba. Malá ryba taky ryba, tak to zpravdy nádhero. Kdo vyskočí pro pero? Už se nese, jeden tu věc neunese, pojď mi vzdýchnout tu všech všudy. Už toho mám plný zuby, zase jedna krabice, na co váží nejvíce, je tak špatně zavázaná. Jak jsem říkal, i pro pána, tak mám samé vidiny. Ještě dopis do Číny a jsem hotov, kamarádi. Kdo chce, ať si se mnou vsadí. Míchám, snímám, rozdám karty. Komu vloudí ústě karty? Nesu, piju, už se vezu. Tím na nohy nepolezu. Hoho, já mám kartu vyšší. Já už tak slyší. Spodek, krček, král a beru. Ty máš ESO na mou věru. 16 ale pěkně vype. Vyhrál ten nejmenší skřítek. To zas byla paráda. A zatím pan Kolbaba kouká, očím nevěří, mrňou s ním večeři. Nedačte se pumplíci hněvat. Jen vám ale musím říci, abyste to psaní tady vrátili za dohromady. Co tu vlastně vymádíte? Vy mysleli, že tu spíte. Vy jste pan Kolbaba přeci. Dějou se tu divný věci. Vždyť hraj mi Mariášek, hrajte s námi. Oč, ohrášek. Míchám, snímám, nesu, flek. To mi tak to nejde. A jak tam ty skříci
začít spát, tak můžeme začít číst. Tak a co vy vlastníte? Kde bydlíte a kde spíte? Nezlobte se, nepovíme. Ne, tak z hurta uvidíme. My jsme skříci poštovní, leze známe kýme. Spíme, když se rozlední, co chceme, to víme. Myší v dírách chováme, od berušek larvy, strašně rádi mlsáme razítkové barvy. Vstávejte, Kolbaba, si jste přebírala, na protože se nesmí spát, ale už se nám kdy vybírat. Pan Kolbaba od toho dne chodil po své zemi rodné, prošlapal 3 páry kecek, však o skřících ani necek. Do doby, než jednou z rána Všech dravů vyjde pána, který turpas, boží dřevo, drdlo, sápek, slepý střevo, poslal dopis bez adresy, chytil bych ho za pačesy. Mráči, prosím odpustit, snad by skřítek věděli, jak s dopisem naložiti. Vždyť plný jak lučník kvítí a zdá se mi na omak teplý, vřelý, ale jak? Pak Kolbaba vypověděl vše, co o poštářství věděl. Řekl panu poštmistrovi od skřítků snad, že se doví, kam to psaní odnést komu, a ten den zas nejel domů. a jak kdo se už zaspal. A jakže to bylo dál? Ahoj, pane Kolbaba, skončila nám porada, můžem si dát kartičku, nesu kartičku, celý a dávám chleb. Pan Kolbaba mimo děk sáhl kam si do saka. Vidíte ho, Vašáka? Vy jste vyhrál novou věru, ruku líbá. Blahopřeju. Nedožli se hněvat skříci. Já vám ale musím říci, to psaní je bez adresy. Pěkně prosím, počtěte si. Je to touze pěkné psaní, píše jeho milovaný. Tak ti píšu, milá Máňo, můžem si říct svoje ano. Váš jsem dostal zrovna včera skvělý místo za šoféra. Napíš, máš mě ještě ráda, jen o tobě se mi zdává. Posílám moc hubiček, líbá tě tvůj František. Pak Kolbaba sebral brašnu, obešel s ní 3krát kašku a už v dálce mizí spočí. Přes hory a přes hlubočí, přes hory a přes nížiny, každý kraj je trochu jiný. Prošel Louny, Plzeň, Písek, spoustu měst a spoustu výsek. Čáslavsko a Chutnou horu, Viděli ho v Novém Boru, Příbram, Kladno, Sušice, do Brůžka i Úpice. celé Čechy za rok schodil. Ani chvilku nemarodil. Hledal adresátku, Chudé chaloupce i v statku. našel mnohá dívčí líčka. Co čekala na psaníčka? Od Tondy či od Vašíka, Od Jirky či od Lojzíka, Lojana, Dominika, ale žádné od Frantíka. Dneska je to rok a den, slyšel jsem už tolik jmen, žádná, ale nechce psaní, co tu nosím od svítání do večera, samá Lítka, Květa, Věra, Anička, Eva a Jana, však Mařenka ani rána. Jak tak krčí rameny, utáhlý, znavený. Zas 2 dny nic nejedl, na kraj cesty usedl. Co pak se to blouží v dálce? Vidím, osmiválce, jede víc než pomaloučku, jeho levíčka v paloučku. Rychlost, tak 6 kilometrů, řídí ho kluk
se s ním tak naučíte? Moje auto smutně jede, protože ho smutně vede smutný šofér František. Napsal už 5 psaníček své mažence vyvolené. A odpověď dostal? Ne, Marieta nepělnice, nemá mě už ráda mice, nenapsala ani žád. Musím dát do pořádku. Oči modrý, má jak led, nepíše už rok a den. Co říkáte? Rok a den? Můžete být spokojen. To jste tu vůl. Joupa slíva, Heilunu, taky kupa popleta, co se vydal do světa, jak vám může odepsat, i když máte ji tak rád, když to psaní nedostala. Kdo ví, co by za něj dala? Snad, že je to jenom sen. To psaní už rok a den nosím snadu od domu. Takovýho pitomu neviděl svět na stole. Myslím, mohli bychom jet? Dovezu vás až na místo, víte, aby bylo jisto, že to psaní, že skutečně patří, jen té mojí slečně. Radník šlápl do pedálu, to tam mrykl v festivalu. Auťák už se řítí krajem, lesem, vesnicí i hájem. Uskakují ženy, děti, vždyť to auto, ono letí. Snad jsme tady vystupovat a Frantík se půjde schovat a pak už tak dobře psaní. Domyslet se nechce ani. Pan Cholbaba pěkně vstal, na okénko zaklepal. Vykoukla z něj dívčina, tváře jako malina, očích slzy jako hrát. Pěkně vítám a říkám. Tak to vyžíváte? Vyžíváte z čertičky?